Neobvyklý zážitek nabízelo sobotní odpoledne u zámku v Uherském Ostrohu. Byl poslední den tradičních bylinkových dnů a pořadatelé se ho rozhodli věnovat velmi netradičnímu jarmarku. Dneska je teda poslední den, takže jsme si pro všechny uspořádali indický den s ekojarmarkem. Pozvali jsme různé stánkaře s kořením, s bylinkami, to, co by mohlo lidi zajímat. A pozvali jsme sdružení, které se zabývá právě indickou kulturou. Na nádvoří zámku bylo možné načerpat atmosféru tisíce let staré védské kultury, ale také si odnést domů kromě zážitku i různé suvenýry. Ženy ve velké míře neodolaly možnosti vyzkoušet si tradiční indický oděv nebo si nechali pomalovat ruce henou. To je takové tetování na 14 dnů. To je vlastně z rostlinky, teda barví hnědou barvou. A ona zůstane na tom těle asi týden na 14 dnů, podle toho, jak často se člověk měje. Takže ty vzory jsou zase takové tradiční ornamenty. V průběhu kulturního programu na hlavním pódiu vystoupili například hudebníci s tradičními indickými nástroji a diváci si mohli vychutnat i typický ženský tanec. K vidění byl také tradiční chrámový obřad, který není jednoduché vidět na vlastní oči. Za normálních okolností se odehrává jen v Indii. Návštěvníci ekojarmarku tak mohli nahlédnout za zdi indických chrámů. Návštěvníci mohli navštívit také některou z nabídnutých přednášek. Toho využili především ti, kteří se o indickou kulturu už zajímají a chtěli prohloubit své znalosti.